hejtman Libereckého kraje Martin Půta pokračuje ve svých pravidelných setkáních s občany a zástupci měst. V rámci tradičního dne s hejtmanem ve středu 28. března navštívil město Mimoň. Hejtmanský den začal na místní radnici, kde hejtmana uvítal starosta města František Kaiser. Následovala návštěva bývalého vepřína, základní školy pod Ralskem a společnosti Mytop Mimoň. Po obědě se starosty okolních obcí se hejtman setkal se zastupiteli města a předal ocenění ke dni učitelů. Vrátili jsme se znovu k těm jednáním z těch minulých dvou hejtmanských dnů, které se týkají obchvatu Mimoně. V Mimoni vlastně v mezidobí proběhlo referendum, které vlastně vyloučilo pokračování přípravě toho průtahu městem. To znamená, budeme teď městem připravovat velký obchvat, který se vrací zpátky do hry. To jsem se podívat ve škole a to je místo, na kterém jsem byl hned na tom prvním hejtmanském dně tady v Mimoni. Já pamatuju se ještě dobře škvárové hřiště, které teď je vlastně úplně vyměněné a myslím, že ta infrastruktura, která slouží dětem obecně v celé té škole, je vzorovou ukázkou toho, jak by taková škola na městě velikosti Mimoně měla vypadat. Byli jsme se podívat v Mytopu, místní tradiční firmě, tradičním výrobci geotextilí a dalších filtračních materiálů. Myslím, že podobné malé firmy jsou trochu alternativou k těm velkým zahraničním investorům. Zase je to firma s českými vlastníky, která tady dlouhodobě podniká, zaměstnává především lidi přímo tady z místa. Co se týče dnešní návštěvy pana hejtmana v Mimoni, musím říct, že jsem velice spokojený. Já si nesmírně vážím toho, že pan hejtman drží slovo, které kdysi dal, že bude ten, který se bude vracet za občanama Libereckého kraje. Mám velkou radost, že se zúčastnil i předání cen našim učitelům, protože dneska je den učitelů. Takže já musím říct, že ze své strany jsem náramně spokojen. Hejtmanský den zakončil Martin Půta setkáním s občany a živým internetovým vysíláním, při kterém odpovídal na otázky diváků.